budeme natáčet takovou hru Puppet Hockey 2015 a budeme hrát na to. Takový to jako, já jsem se nepřijel. Takže a ty vaga. Nechce jít. Jo, 1-1, vyrovnal jsem. A jak vidíte, je to taková hra, kde se musíte snažit to. A ve druhém videu, co jsem natáčel, Zombie Tsunami, tak jsem tam šeptal. Není mě tak rozumět. Jestli jsem měl strach, aby mě máma nezbudila, nebo táta. Já jsem říkal, že natáčet různé hry, takže jedna je Puppet Hockey a to, co jsem předtím natáčel, tak Bolus. A určitě se na vtipné videa Tomáš s dlouhým A Rosa i Mezera H. To je taky youtuber. Jemu to zvládala jeho mamka. Byl malej jako. A nebo na Filip Blažek. To je taky dobrý youtuber. Má tam hodně videí a je celkem mě. A vy... To je dobrý. Nad Švédama jsem vyhrál 15-1. To je dobře. Jdeme na to. Proti Francouzům. Tak jdem. Jedna. Ti jsou prej lehcí. Tak uvidíme. Dobře, no. Budu natáčet až do finále, takže abyste viděli, jestli vyhraju nebo nevyhraju. Možná bude to další video, než jsem předpokládal. A nějak to třeba. A zkoumíme, no. My tady u sebe kámoše a oni taky natáčí na YouTube. To jsou ti, co jsem tady jmenoval. A taky budou natáčet. Možná dneska ještě natočím, ale vůbec fakt nevím. Jo, to je dobrý. Zatím se mi jde. To jako mělo být. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Ještě pár vteřin to udržet. Jo, vyhrál jsem. Jsem první a po tomhle by se měl být asi hrát jako finále. Nechci. Hrajem. Jako slova jsou celkem lehcí. Dobrý. Zatím se nám to rýsuje. Dej tam. Jo, dobrý.
Ne, nesmíš. Ne. 6-1, dobře. 7-1. Dobrý, zatím to vypadá na Česko dneska dá zlato. Ne. Ty vole, už mě sereš. Pardon, ale už to fakt musím říct. Ty vogo, padni tam. Nevím. Ne. Na nich fakt mě reagoval. Tak, vyhrál jsem, dobrý. Ještě. No, dobrý. Ne. Ty, ne. Ty vole. Ještě tak po tomhle jeden zápas a pokračování uvidíte příště, protože myslel jsem, že to bude trošku lepší a už natáčím 9. Dobrý. Tyho, jako co to je? Jo. Poslední vteřiny, to už nemá šanci dát góla. Ale jo. Jsem vám říct, že pokračování vidíte příště. Tak, protože se trošku to prodloužilo. Tak čau.